zkoušel to přistání na čáru. Viděli jsme, že s tím lehkým modelem v tom větru to není jednoduché. Jenom se vrátím k této kategorii. Je to závodní kategorie F3K, kde se letadla vyhazují takovýmhle způsobem, jak už jsem říkal, je tam opravdu bez problémů. Pokud je to trénovaný házeč, tak se dá vyhodit do nějaké. Jedno musíme udělat. Pojďme zatleskat Frantovi Nodosovi, který je zpátky se svým Bountasem. Doufejme, že tam nejsou žádné velké škody, ale k modelaři je to prostě bohužel patří a jak já říkám, kdo nepadá, letá pod svoje možnosti. A my nejenom, že rádi lítáme, ale my rádi spravujeme a vrtáme se. Tak tady jsme ještě vzádu nějaké prostředické věci na podrosti. Tenhle ten model je od Míry Rožiče. Vidíme tam extrulosce, jestli je to správně, je to extra o rozpětí 3,10 m, za klipu by měl být Pavel Vacek. A podle toho, jak tak koukám zřejmě, tak Pavel to skutečně je a Pavel Vacek nám opět předvádí, že je extra SC. Tohle chvíli si připravil to podělat, protože asi očekáváme nějaké zavisení na vrty, je to dát, teď to přidáme ještě kous. Tohle to jsou podle mě atraktivní fotky, které si teď můžete pořídit. Uvidíme, jestli Pavel Vacek se porazí dostat s tím. Chyba pilotáže. Ajaj. Kluci, tak pojďme podpořit aspoň pro opravu, která určitě přijde Pavla Vacka. Ale držíme palce, ať tohle to zase brzy vidíme na nebi. I když ta destrukce je velká, tak prostě modeláři dokážou neskutečné věci. Připraven ke startu. Poslal to hodně, hodně nízko. To jsem se trochu jako se přiznám. Tak nomád se nám vrací zprava na zádech a opět do hodně nízkého průjetu. Krásné rozsednutí v podání tohle nomáda Honza Dobrava. Tak ten přivedl opravdu krásnou práci. V roce 1932. Ale to už je Josef Brázdil už odstartoval ze svým ABC Romy. Hodně nízko, ideální na fotku. A je krásně vidět, jak to letadlo opravdu umí lítat na malých rychlostech, tenhle ten hornoplošník, který se získal.
z takové klapky minimální, opravdu minimální rychlost. No do toho letadla by se dalo jít ještě, jak pomaličku dokáže letět. A plný plyn. A precizní přistání. Lehký odskok. A na podruhé už to bude v pořádku. Přistání jako do Pořivěk. Josef Brázdil, ABC Robin. Která se účastnila i toho závodu, je to krátké přistání. Moc snaží do toho dát naprosté maximum preciznosti. Ona je to občas mnohem totiž složitější, než lítat nějaké všechny páčky do zatáčky. Takže je někdo opravdu precizně, že tohle tam bylo, tak je to mnohem, mnohem těžší. A to je krásný příklad. Precizní přivedení a přistání. Adam Krepčík a jeho Extra 330 SC. Rizí akrobatický speciál. A jeden z těch větrojů, který jste viděli tam odzadu připravený, se jmenuje Chachar. Opravdu zajímavý název, to je jediné, co k tomu vím. A pak jestli se nepletu, tak rozpětí okolo 5 metrů. Tak. Tak je vidět, že Kondor už je připraven. Chachar se Zlínem. Si nejsem jist, tam ještě pánové čekají. Zřejmě první, kdo vyvleká, bude právě jak 12. Docela cená informace, ten motor. Akrobatické prvky ve své reálné předlohy, tak to je právě to, že maketáře má dodržovat i tu netovou obálku toho stroje, ze kterého vycházel, a tady se dočkáme něčeho podobného. Souvratová zetáčka. Ten letoun, který stál před nohou na tomhle z tomu nádhernému modelu, tak byl patrný, že by byl nádhery za léta na srpnu. Teď je to trochu zaváhání v tom větru, který se opravdu opírá do těch letadel. Tak to znamená, že na hodnotu s vámi hezdila. Honza Berg a jeho AVB 222. Zase velká show, protože tohle je ryze akrobatický speciál, který rozhodně nebude lítat nějaké letištní okruhy nebo nějakou pomalou dlouhou akrobaci.
Můžeme se tady těšit na typické 3D. A dělá hojice na pouzdění na pocce. A to motorová zkouška dopadla dobře. Sepp v tuhle chvíli už je ready na to, co bude následovat. Vidím tak velký snos, jak moc musí vybočit, aby zůstal v ose té dráhy. A pěkně srovnání a rozhodnutí. Sebastian Feld, 13 let a jeho extra 300 LX. Vojtěch Kubiš odtestoval při té motorové zkoušce, jestli všechno je tak, jak má být. A mě není třeba pokoužit motorovou. Na akrobaci je prostě běžná záležitost. Teď to bylo vidět opět, jak moc se ta plocha dokáže vychýlit. A teď se podívejte v tom větru, jak moc to letadlo musí být pod úhlem proti větru, aby stálo na místě. Odvážně, velice odvážně pro Vojtěcha laser speciál, který je opravdu navržen pro takovéhle kousky. Takže se tam oni dámy starají, máme tam bazén, toho vyžití je tady opravdu hodně. No ale pojďme teď k tomu, kdo přistává, to je Vojta Kubiš se svým laserem Z230. Zatelný, to je ten žluto-modrý dvouplošník, ajajaj, tak teď jsem se trochu zalekl. A druhé letadlo, tak vám ukázat jejich slétanost. Tam PSV Stearman používán třeba v Americe hrozným způsobem na různých leteckých show. Dělá špízy na vrtulích takzvaně. Takže ta vrtule už možná byla připravená na oheň a nakonec se ještě na tom tým Dautesovi a bude výjímat. Po létání s těmihle malými dvouplošníky. Tak a oba dva jsou na zemi bez nějaké újmy. Tak můj odhad spolu poškození zapalování. Ale podstatné je, že jste našli ten problém. Protože občas si některý kolegy takhle hledají strašně těžké. Thank you.
Pamatuju si, že bych se tady s ním nepotkal, pokud to bylo alespoň trochu možné, tak se vždy dostavil. Není to úplně náhoda, myslím, že modelářská základna v České republice je opravdu široká a když tak na to koukáme rok po roku, tak ta kvalita těch toho zpracování těch jednotlivých strojů se neskutečným způsobem zlepšuje. Takže poslední dnešní oficiální let Zlín 526, takzvaný Kraťas. Čo? Abraham, obec Abraham, je tam letisko modelářské, pěkně vybudované, vítáme vás. Pro jistotu Michal.